Znáte příběh fotbalisty, který svou rychlostí a střeleckými schopnostmi uchvátil fanoušky? Dnes vám přinášíme fascinující příběh jednoho z nejlepších útočníků své doby. Uhádnete, kdo to je? Narodil se v malé vesničce v srdci Evropy. Už od dětství bylo jasné, že má obrovský talent. V 17 letech debutoval v profesionálním fotbalu ve své rodné zemi. Brzy přestoupil do jednoho z předních klubů v Anglii, se kterým vyhrál Ligu mistrů. Dosáhl úspěchu také ve Francii a Turecku, kde získal ligové tituly a v Turecku se stal králem střelců. Jeho kariéra byla plná triumfů. Jeho největší mezinárodní úspěch přišel na mistrovství Evropy v roce 2004, kde se stal nejlepším střelcem turnaje a dovedl svůj tým do semifinále. Později se vrátil do své rodné země, kde prošel několika kluby a pokračoval v předvádění svých dovedností a střílení gólů. Už víte, kdo je tento fotbalový génius? Napište jeho jméno do komentářů a ukažte, že jste skutečný